pane Moravče, já bych nejdřív poděkoval za pozvání, jako jste statečný muž a nevím, jestli nebudete mít nepříjemnosti z toho, že jste mě pozval a... Počkejte, a mé statečnosti myslím, uvidíte že... na konci, jestli by nebudete litovat, že jste tady. Ne, já určitě ne, jako myslím, že občané to jako ocenějí. Víte, my asi tady připadám, my žijeme tady ve velký potěmkinové vesnici. Víte, ono ten korupční systém vlastně postihuje i informační systém, jsou to zapojeni různí lidé a my žijeme tady v hrozný lži. A vlastně... Ale to přece není nová věc? Ptám se tedy, proč jste se probudil až tady? Já jsem se probudil z vícero věcí, jednak proto, že jsem teda jeden z impulzí byl jako rozhovor pana prezidenta, který teda říkal, že vlastně ta korupce u nás není až moc taková. Já jsem dokonce s jedním jeho lidí diskutoval s panem guvernérem o tom a říkal mi, a co chcete, vždyť Chirac v Paříži taky krade. A já říkám, ale mě Chirac nezajímá, mě zajímá, kdo tady krade v Čechách a oni kradou moje peníze, naše peníze, vaše taky peníze, jako. Takže to byla jedna věc. Myslíte, že je možné to rozhořčení dávat najevo, když se podíváte na Nečasovu vládu, která kvůli pochybnostem svých členů... Já se k tomu dostanu, když mi nejváte chvilku mluvit, jako. Ten úplný absurdistan, který napustil, a to byl ten impuls, že je jednoznačný, že pan prezident se vrací do politiky, jo, jako on stále dělá kampaň, on nejdřív říká, že VVčka jsou marketingová firma, potom říká, že Barta je super politik a dobež nejlepší minister a v podstatě taky za něho mluví pan Jarolim vůči mně. No a plus samozřejmě je to jasný, že když Sobotka s Haškem se přestanou hádat a budou mlčet až do voleb, tak dostanou 30%. A já říkám, není možné, aby sociální demokraty jako řídili tuto zemi. Oni už to řídili, pan Sobotka si to vyzkoušel. Takže já říkám, že všechny ty parlamentní strany, které tam jsou, nám už to předvedly v minulosti a teďka vlastně by měla být změna. A vy si nemyslíte, že když se podíváte na Nečasovu vládu, že patří k těm vládám, respektive premiér Petr Nečas, jako muž, který je schopen řešit třeba korupční případy nebo pochybnosti kolem svých ministrů velmi radikálně? To je kilo papíru, to jsou všechno papíry o korupci Topolánkové vlády a Nečasové vlády. Toto je zbytočná práce, toto je ničení českých lesů, výroba papíru. A víte, co je největší absurdistán tady? Jako my jsme si mysleli, že když přišel Topolánek vládě a vlastně jsem donesl Dalíka, který jsem tady řídil celý stát, a Řebíčka, který si koupil ministerský post od něho, tak on postavil tu vládu na tom, že Dalík šel na schůzku se Šloufem a nějakou igelitku a potom ten Šlouf běžel na schůzku s Pohankou a s Melčákem, půlku ztratil po cestě a tak byla postavena nová vláda. Vy máte důkazy, že tady byla nějaká igelitka? Já vám řeknu o těch důkazech. Já vám řeknu, ty důkazy jsou tam, že chodíte na Karlovarský festival. Já to nazývám... Vysílám z Karlovarského festivalu. Výborně. Tak tam já říkám, že schází často české Palermo. A tam vidíte, který státní zástupci snídají s těmi kmotrami. A vy tady pranířujete pana Kocourka. A Kocourka, nevím, jestli on to ukradl nebo ne, ale v této zemi, jako... Vezmeme si Prahu, jo? Praha je nejvíce rozkrádavým územím České republiky. Nechte mě domluvit. Ne, ale tak mi odpovídejte na otázky, protože to budu, se... Ale nechte mě mluvit, protože mi to pořadu se to děje, že odpovídají hosté na otázky. No. Myslíte si, Davide Ondráčku, že je možné vinit právě Nečasovou vládu z toho, že za ní je situace s rozkrádáním nejhorší a že tady Andrej Babiš... Ale já jsem to neřekl, pán Moravče. No, ale tak mi odpovíte na otázky. Nechte mě mluvit chvilku. Já víte, co ale aby se dostali, promiňte, aby se dostali ke slovu také další hosté. Ty bude, tak můžu něco říct? Takže. Já říkám, že je absurdní, že paní Pík, Věci veřejné, tady mají na starosti korupci. Nic horšího po revoluci tady nevzniklo, jak Věci veřejné. Ako Věci veřejné mají na starosti korupci. A přitom je to strana, která byla založena na rozkrádání nejdřív Prahy 1, Prahy 10 a Prahy 11. A následně se rozšířili do celé České republiky. V pátek vyšla tahle knížka. Můžu to doříct? Pan Kmenta napsal Superguru Barta. ABL šmírovalo politik, Topolánka s Dalíkem, Klausovi lidi, mě s Pecinou, Prahu 11, tam šmírovali 14-letého kluka. Pani Pík má dva kluky, tak by se to nelíbilo. Ten kluk dobil jeho tátu, byl v krvi. A tady je to všechno napsané, etický kódex. Tady se píše, že budou krást. Chápete to? Proto já říkám, a říkám bych paní Pík, když něco chce udělat pro svoje děti a pro občany této země, aby vystoupila z Věcí veřejných, ano,
Protože není možné, aby paní Pík se stala ministrem spravedlnosti, aby hlavní guru, tento člověk, který patří na dvě místa, do Bohnic a do Basy, který vydírá svoje kolegy, který šmíruje tady v republice každého, který vydírá Nečase a Kalouska, který podepsal... Promiňte, ale na to nemáte žádný důkaz. Jakže nešak teďka byl zákon o hazardě a byly stravenky. A já bych chtěl paní Pík dát tuhle knížku a nech si to přečte. Tam jsou všecko důkazy o tom, co já říkám, to napsal Kmenta. Tak je absurdní, že věci veřejné reprezentují tuhle vládu z hlediska korupce, to si děláte srandu z těch lidí. Já jsem vládu nesestavoval, to se sestavili lidé. Já to říkám. V České republice. Já panu Babišovi mnohokrát děkuji za tu otevřenou náruč, kterou mi nabízí zřejmě v rámci onoho sdružení nebo politické strany, kterou sám připravuje. Já zůstanu v politické straně, v jaké jsem jsem v ní od roku 2006, dostala jsem se do politiky naprosto přirozenou cestou přes komunální politiku, přes problematiku malé strany Prahy 1, kde jsem se narodila, kde celý život žiji, neznám přirozenější způsob, jak se do politiky dostat. Já jsem z této knížky četla pouze ukázku v Mladé frontě, popravdě řečeno jsem se velmi bavila. Připadalo mě, že pan redaktor, v Praze, to se vás taky týká. Pane Babiši, tak tady opravdu respektujte základy slušnosti. Obávám se, že pan redaktor Kmenta už trošku karikuje sám sebe. Když jsem četla onen úryvek z té knihy, tak mně to připadalo silně přitažené za vlasy už jenom tou dikcí celého článku. Mně nezbývá než říci, že korupce obrovským problémem je a je mi hrozně líto, že se z toho za posledních několik měsíců stává klišé. Kliše kvůli tomu, že se o to téma... Myslíte, že jste trochu z toho učinili kliše trochu víc jako politické strany? Nepochybně. I vy? A pak je tady rozhořčenost občanů typu Andreje Babiše, protože čím více o korupci mluví, tím je to směšnější boj proti korupci v České republice. Nepochybně na to máme podíl všichni politické strany, jak v koalici, tak v parlamentu.